Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si uží ženy, které se chtějí něco dozvědět, protože jak vidíte za mnou žádná kolekce není. Samozřejmě u nás na našich stránkách www.lagabriela.cz jistě něco malinkatého přibyde, určitě přibydou slavy, které vím, že tam jsou a pozor, milé ženy, na Monary, na starší kolekce se buď zvedly tyto slavičky, anebo jsou tam nové, takže ještě si vychytejte ty poslední kousky, které tam zůstaly a jsou pro vás připraveny. No a my už pojďme k dnešnímu tématu. A to téma je 5 nejčastějších chyb, které ženy dělají a dělat by nemusely. A my pojďme rovně na věc. První chyba, která je nepochopitelná, neuchopitelná a prostě špatně, je limitujete se. Třeba zrovna vy ne, ale ženy se limitují a hodně zakřivují to, co by mohly nosit a čím by mohly být. Já jsem si záměrně vzala takové hodně naddimenzované náušnice, abych vám ukázala, že třeba i toto může být v ženě problém, protože si je dá na uši. Cítí se absolutně skvěle, absolutně svobodně, je to prostě ona. Celá jí bytost to ví. Ale teď tam přijde ta druhá záležitost a to je ta naše hlava, ty naše programy, které nám začnou povídat a není to moc a kam to budu nosit a nejsem na to už stará a doplňte si, co vám tam kliká při pohledu třeba na mě, možná i vy soudíte mne a nejenom sebe samotné, ale také ostatní. Takže jak z toho ven? Z první chyby je to velmi snadné. Nesuďte ostatní, buďte k sobě laskavější a zkoušejte, protože moda je hra a je potřeba zkoušet, co vám dělá dobře. Když budete stále, neustále v tom svém komfortu, v tom, co jste nosila před 20 lety a tak to zůstalo, tak se nikam nebudete rozvíjet, nic nového nezažijete a pamatujte, že i když roste strom a je teprve semínko, určitě je to jinak, než když je potom ten strom už košatý, velký a třeba plodí to ovoce, také je jiný. To znamená, určitě se berte tak, že i vy se vyvíjíte a rozvíjíte a i to okolí se vyvíjí a rozvíjí. Jsou jiné materiály, jsou jiné cesty, jsou jiné siluety, jsou jiné možnosti. Tak jich využijte a nezůstávejte semínkem. Druhá nepochopitelná chyba je pro mě úplně něco, co když vidím na ulici, tak mi není dobře. Já věřím, že všechny z vás, které běhají po městě v legínách, tak jistě běží na jogu, do posilovny anebo si zacvičit či zaběhat. Je to obrovský trend mezi lidmi ve městech nosit legíny. Každopádně prosím, alespoň, když už teda bez těch legín nemůžete být, tak si kupujte kvalitní legíny, které neproznačí spodní prádlo, protože jeden z největších modních přešlapů, milé ženy, a co se budeme povídat, ubírá nám to na ženskosti ty legíny, tak jeden z největších modních přešlapů jsou právě ty průsvitné legíny a také si dávejte pozor na legíny, které mají hodně obrázku a hodně vzoru. Ano, některé ženy v tomto vykvetou, ale troufla bych si říct, že je to pouze tak 2-3% z celé populace, takže jestliže jste si oblíbila legíny, zkusme to prostě jinak. S třetím bodem se musela jít doslova z kůží na trh, být sexy za každou cenu. To se, milé ženy, nevyplácí se to hlavně ve věku, kdy už je nám prostě cet. Takže 30, dejme tomu. Do té 30 se žena samozřejmě hledá a někdy je zapotřebí si vyzkoušet, jaké to je jít polonahá po ulici. Každopádně potom už bychom asi měli vědět, že prostě příliš mnoho ukázané kůže není to, co působí sexy, ale to prostě prvoplán a ano, možná se to některým mužům líbí, ale vysíláme jasné signály, jasné gesta a k té zralé ženskosti, k té zralé ženské kráse to prostě nepatří. Takže když budete mít krátkou sukni, tak prosím už ne velký výstřih prostě se vším venku, ale opravdu vždycky zvolte tu míru té odhalenosti tak, aby to bylo krásné, rafinované a prostě ženské. Čtvrtá
nepochopitelná chyba, kterou často dělají ženy, je, že si neumí správně vybrat spodní prádlo. Milé ženy, spodní prádlo je základ. Často se mi stává, že žena třeba například hovoří o tom, že jí nesedí naše šaty tak, jak by měly a tak dále, a já se dostávám do velmi nepříjemné situace, protože vidím, že má špatně zvolenou podprsenku, má jinde po prsí, než by měla mít. A já vás tedy žádám, nenechte nákupy podprsenek pouze na sobě, ale běžte do specializovaných prodejen, kde je takzvaný bra fitting. To znamená žena, která vám opravdu vejde do kabinky a velice profesionálně vám vybere tu správnou podprsenku tak, aby to všechno bylo prostě geniální a na správném místě. Takže ono vždycky záleží na tom, jaká žena jste. Jestliže jste spíše ten typ, který má rád ty sportovnější podprsenky, tak je mi jasné, že i vaše svrchní odívání nebude mít příliš pevné linie a tím pádem tohoto třeba neřešíte. Ale ve chvíli, kdy s tou sportovní podprsenkou se budete chtít napasovat do klasických pouzdrových šatů z pevného materiálu, tak narazíme. To je úplně jasné. Nejenom podprsenka je častou chybou a vadou, ale také kalhotky, takže prosím, až přijde období bílých kalhot, tak čelové kalhotky s laserem řezanou částí, tak aby se nám ty gumičky nezařízly a aby všechno bylo uhlazené a hladoučké, protože jedině tak ty naše zadečky prostě vypadají hezky. Takže to je takový dost důležitý bod, co se týká spodního prádla a toho, co vlastně vidět není, ale je velmi, velmi důležité. Posledním pátým bodem, u velikosti ještě zůstaneme, je špatně vybraná velikost. Už je to méně, než to bylo před 5-6 lety, každopádně stále to přetrvává, že žena si myslí, že když bude mít jako menší velikost, že si třeba takzvaně, teď to řeknu tak, jak to je, že se prostě narve do košile 36, i když bílé P se dělá 38, a tady ty knoflíčky udělají tak jako ping, ping, ping a ona se cítí jako štíhlejší, protože má tu 36. Já vás velmi žádám, opravdu vždy vyzkoušejte dvě velikosti a podívejte se na sebe ze všech stran. Je lepší, když ten oděv i v dnešní době, kde se nosí trošičku volnější oblečení, tak když není úplně nasosaný a když vás tady třeba nepne v podpaží nebo například právě v té partii po prsí, bříška a tak dále. Když to pne zbytečně, tak upozorňujete na to, že jste si prostě vybrala špatnou velikost. Je to neuvěřitelné a jsme u konce. Prošli jsme všech pět nepochopitelných chyb v módě a já už tady zastavím, protože přichází čas, který je pro mnoho z nás krásný, lákavý, kouzelný, plný pohody a klidu, samozřejmě předtím trošku stresu, to k tomu prostě patří. Kdo má děti, užijte si s dětmi, s vnoučaty, hlavně ten klid, pohádky, vánoční cukroví, rozsvícený stromeček a ten pocit, že tento den se přání splní každému. I když budete sami sedět u štědrovečerního stolu a určitě mnoho z vás, které se na nás dívají, tak třeba to tak máte, tak se pohlaďte doslova a pochvalte se za to, co všechno krásného jste vytvořila, co všechno krásného pro sebe znamenáte, protože lidé jedou stále dopředu a málo se zastavují a vlastně jsou k sobě laskaví. Buďme laskaví sami k sobě a pak se laskavost přetaví ven směrem ke všem ostatním. A to vám přeju, abyste zažili na štědrý večer, na štědrý den spoustu lásky a spoustu laskavosti. Kdo se nemůže dočkat toho, že samozřejmě tam propukly nějaké slevičky u nás na e-shopu, tak hurá na www.lagabriela.cz. Zítra u nás na prodejně na Ostrožné 38 je stále otevřeno, budu tam na vás čekat já, takže kdo ještě na poslední chvíli schání nějaké dárečky, tak velice ráda vám pomohu s výběrem. A příští čtvrtek opět budeme vysílat ještě před Silvestrem v 18.00, tak jak jste zvyklé.
Ještě jsem málem zapomněla říct, že samozřejmě mezi svátky máme otevřeno, takže kdo by nás chtěl navštívit po druhém svátku vánočním, tak jsme tam pro vás. No a co ještě? No, líbili jsme se vám, líbí se vám tento pořad, dejte like, anebo tady bude lítat takovéto kolečko, to je odběr kanálu a já budu velmi ráda, když budete součástí naší La Gabriela rodiny. A teď určitě s určitostí mohu říct, že za celý tým La Gabriela vám přeji nádherné Vánoce a po nich se zase opět setkáme tady v Módě bez mula. Naschledanou.